Horácký zimní stadion v Jihlavě hostil zajímavý a speciální test. Na ledě o nejlepší výsledky v něm bojovali chlapci ročníků 2004 a 2005. Jednalo se o finále dovednostního testu, který je kritériem pro nominaci hráčů na olympiádu, na světovou olympiádu mládeže, která se uskuteční v lednu 2020 ve Švýcarsku. Samozřejmě šlo o finále a v Jihlavě bojovali už jen ti nejlepší. Měli jsme tady 16 hráčů, někteří se omluvili těsně před startem té soutěže. Jinak kvalifikace probíhala na kempech reprezentační 16. Z toho vlastně jsme vygenerovali tyhle ty hráče do finále a zároveň informace šla do všech klubů v republice, takže všichni měli šanci ten test natočit na video, udělat si ve svém klubu a poslat nám. A jen doplňme, že v dívčí kategorii proběhl výběr při úvodním srazu reprezentace kategorie U16. Trať pro Skills Challenge musela být přesně vyměřená. Test pak nebyl nijak složitý, ale hráče prověřil v technických dovednostech, rychlosti, obratnosti i vytrvalosti. Hráči do branky museli střílet přes 30 cm vysokou překážku. Puk tedy musel letět vzduchem. Na některých byla vidět nervozita, ale test si myslím, že vzali zodpovědně a všichni do toho dali všechny síly, šli naplno a snažili se. Hráči museli do branky dostat celkem 8 puků. 2 byly k dispozici uprostřed testovací plochy, dalších 6 jich bylo rozmístěno kolem branek. No, já jsem vždycky netrefil ten 5., 3., no, takže prostě štěstíčko nebylo. Takové zvláštní cvičení, jak no, jsi to užíval? No, jakoby ani moc ne, protože mi to nějak nešlo. To uklouzávaly mi ty puky a nešlo mi to, no. Máte tam skoro prázdnou bránu a netrefíte ji, to je ještě horší. Nominaci na třetí zimní olympijské hry mládeže do Lozánci mezi chlapci vybojoval útočník Šimon Slavíček z klubu HC Slavia Praha a mezi dívkami Andrea Trnková ze Spartaku Choceň. Česká republika ale vyšle do nového formátu turnaje, možná ještě další 3 hráče. Čas tak má k dispozici první jedno místo na 100%, to znamená vítěz té soutěže postupuje přímo na tu olympiádu, kde se účastní turnaje smíšených týmů. A potom další 2 až 3 hráči, tak jejich časy budou porovnány s časy hráčů z jiných zemí a je tam šance na další hráče na jejich účast. Turnaj v systému 3x3 s týmy složených z hráčů různých národností se bude hrát na olympijských hrách mládeže úplně poprvé. Je to novinka, bude to poprvé na olympiádě mládeže. Je to vlastně u nás známý jako klasický minihokej, týmy 3x3, ale ty týmy budou složeny z hráčů různých zemí.